Equal Pay Day. Milé dámy a také pánové, vítám vás všechny zpátky na Equal Pay Day, ať už nás posloucháte tady na Zoomu, a nebo nás sledujete online na Facebooku. Vítejte zpět. V závěrečném bloku naší konference se budeme ptát, jak můžeme ovlivňovat svět. Jak se umíme navzájem respektovat? Všichni teď procházíme nelehkým obdobím. Mění se nějak třeba naše chování? Jsme k sobě ohleduplnější, jsme k sobě odpovědnější? Jak se tohle projevuje třeba právě v tom virtuálním prostředí na sociálních sítích? Věřím, že i na to nám odpoví náš další host, kterým je Roman Stolejda, Managing Director ve společnosti Programmatic Media. Romané, vidíme se. Dobrý den, jestli se vidíme. Dobrý den. My vás, Romane, vidíme, my vás i slyšíme, takže my vám taky tleskáme, že jste tady s námi. A já už vám teď předám slovo, povídejte. Skvělý, tak já vás všechny moc zdravím. Já bych na začátek si chtěl omluvit za to sluníčko a budu trošku nervózní, protože jsem nikdy nebyl. Jednak mluvím hrozně rychle a vůbec nevím, jestli to bude schopný to jako na druhé straně pojmout, ale mám pro vás dneska připravenou, nebo původně jsem si připravil prezentaci, která nám analyzuje poslední 3 týdny, co se děje dneska na sociálních sítích a v onlineu celkem. Vzhledem k tomu, že máme 2 společnosti, jedna se jmenuje Programmatic Media a druhá Impression Media, zabýváme se tím onlinem už několik let a sociálníma sítěma v posledních pár letech, tak mě jenom zajímalo, jak se to dneska vyvíjí, protože to, co my dneska vidíme a protože to téma, který my dneska máme, o kterých máme mluvit, že ty lidi mají být zodpovědní, tak mě zajímalo, co ten Facebook na to říká. Já jsem to porovnal s jednou prezentací, kterou jsme dělali před 4 lety. To byla prezentace, kdy se tenkrát volil, možná už to bude déle, prezident, byl to pan Zeman s panem Drahošem. My jsme tenkrát dělali takový 2 studie, jedna byla před 1. kolem a druhá byla před 2. kolem, jak ty lidi reagují na těch sociálních sítích, co se tam děje. A tenkrát jsem z toho byl hrozně smutný. Byl jsem smutný z toho, jaký příspěvky tam tedy dělávali a možná to sami cítíte, že každý z nás je v nějaké sociální bublině. A my jsme se koukali na to, jakým způsobem celý ten průběh probíhal. Bylo zajímavé, že při tom 1. kole, když jsme koukali na všechny ty kandidáty, tak tam byli kandidáti, kteří nám třeba vypadalo to tak, že by měli být velmi úspěšní. Pan Fischer, jenom pro zajímavost, byl velmi jako úspěšný na sociálních sítích, ale ve finále to nedopadlo. A v té druhé části, když bylo druhé koleno, pan Drahoš a pan Zeman, tak ten počet negativních příspěvků, které tam vlastně jsme analyzovali, byl jako obrovský. My jsme v mnoha případech ty jednotlivé příspěvky ani nemohli jako pouštět ven. My jsme to z toho dělali nějakou analýzu, protože byli sprostí, lidi byli velmi negativní. To, co se děje teď za poslední 3 týdny, a já jsem samozřejmě, když jsem se bavil s Lenkou a nechci dneska moc mluvit o té krizi, která přichází, ale já jsem poslouchal pár těch prezentací, vyhnout se tomu nemůžeme. I my si procházíme tuhle s tou krizí, ale jedna věc na těch sociálních sítích je vidět neuvěřitelně. Já mám ta prezentace, kterou mám pro vás připravenou, je potom ke stažení na chatu, aspoň říkali mi z režie, že by tam měla být, takže si budete moct stáhnout, když bude potřeba. Ta prezentace jenom ukazuje, jak firmy za poslední 3 týdny reagovaly na tu krizi, která přichází, jak postupně reagují na ty věci, které se jim před nima objevují. Počet lidí, kteří jsou dneska na Facebooku, se sice výrazně nemění, protože my jsme měli už kolem 6 milionů účtů na facebookovém profilu, ale v tuhle chvíli spíš tam ty lidi tráví víc času. My jsme se třeba koukali na některé naše stránky, že lidi dneska stráví na online o 20-30% víc času, než strávili dřív. Ale co mě velmi potěšilo, a to je k té zodpovědnosti, o které tady celou dobu povídáme, je to, že ty lidi v té vypjaté situaci se dokážou jako podržet. A dneska ten počet těch negativních příspěvků, kterými jsme analyzovali, jako výrazně nižší než třeba před těma 4 lety, ale jako výrazně. A to si ještě můžeme říct, že před tou dobou, kdy vláda vyhlásila, že musíme všichni nosit roušky, já ji teda mám tady pro vás taky, ale předpokládám, že nemusím na tváři, si říkal, že by to asi jsem tady sám, takže nic neporušujeme. Tak během, my jsme na sociálních sítích se podařilo v České republice během 2 dnů změnit myšlení těch lidí tak, že ty lidi dneska je zvláštní, když tu roušku nemáte. Naopak, když jsem já na začátku krize přišel do Teska a viděl jsem tam lidi v plynových maskách, opravdu přísahám Bohu, byly to ty plynové masky, které jsme používali za dob cvičení proti atomovým válkám. Já jsem to tenkrát i nafotil, dal jsem to na svůj facebookový profil. Tak jsem z toho byl jako překvapený, co se ty lidi jako blázní. A dneska, když přijdete kamkoliv a nikdo roušku, nepotkal jsem člověka, který nemá roušku, jdu venčit ven,
Změnili jsme to. Nestalo se to v Německu, nestalo se to nikde jinde, nestalo se to jenom zatím v České republice. Žil jsem dlouhá léta v Austrálii a dneska ráno jsem měl telefonní rozhovor s jednou svou kamarádkou, která tam žije už nějakých 15 let a říkala, že ta Austrálie, kterou já jsem měl vždycky jako meku demokracie a přístupu těch lidí navzájem k sobě, tak to prostě nedali. Nedali to, jsou na sebe negativní, denně tam dochází k napadení jednotlivých lidí, někteří troušky nosí, někteří ne, a neumí se s tím poprat. A tohle mě třeba v té České republice, v tom, co, jaký Češi jsme, tak mě tohle to vždycky jako dokáže jako neskutečně jako nakopnout a v té prezentaci je to krásně vidět, jak se ty čísla mění, jak ty lidi jsou zodpovědní k tomu, že jdou, hledají si informace. Líbí se mi i ta část, že ten Facebook skutečně byl zodpovědný dost k tomu, aby ty příspěvky některý filtroval a při zadání slova COVID-19 nebo koronavir jdete rovnou na stránky té Světové zdravotnické organizace, kde vidíte nárůsty 600%. A to je něco, co mě jako nabíjí takovým jako pocitem toho, že nejsme úplně zkažení. Já vím, že to zní jako asi trošku nadneseně, ale je to podle mě jako dost důležitý na tom, co my tam jako s tím, co tam s tím Facebookem děláme. Já často ve své branži narážím na to, že ty lidi ten Facebook nechtějí, často o něm jako mluví velmi tak až s despektem, ale ve finále nám ty věci v podstatě pomáhají. To, co jsme tady dokázali na dobu různých bavlněných roušek, tak to myslím, že obdoba na to budeme jednou jako do budoucna strašně moc splnit. Jednu věc bych tam asi ještě k tomu chtěl říct, když už jsme u toho onlineu, tam se totiž děje taková jedna velmi zajímavá věc a tady ta konference je toho důkazem, jenom toho, že se to jako podařilo. My máme teď obrovský nárůsty ve sledování onlineu jako celku. Ten celý trh padá, my bohužel nejsme schopni to ovlivnit, ta krize z největší pravděpodobností na nás dolehne. Na druhou stranu, to, co se dneska děje na té straně online, to znamená, že ty lidi, kteří dřív na ten online nechodili a furt využívali offlineové metody nákupu jakéhokoliv zboží, objednávání čehokoliv, bank a podobně, tak se dneska v podstatě nuceni učí to lidi přes online a jsou tam obrovský, že jsou až stovky nárůstů procent, kolik to jde nahoru ve sdílení těch věcí online. Tohle je velmi pozitivní věc asi pro všechny, kteří ten biznis mají, kteří se tomu snaží věnovat. My dneska máme poptávky denně. I přes tu krizi, která přichází, máme poptávky denně, aby jsme podobný meeting roomy, který děláme dneska tady s váma, jako dělali profesionálně pro lidi, kteří cvičí, pro lidi, kteří mají co říct, pro lidi, kteří prostě tancujou a chtěli by to dělat interaktivně tak, aby s těma svýma lidma na té druhé straně mohli fungovat, aniž by ten jejich biznis zastavil. To je neuvěřitelný, protože i na těch číslech, těch posledních věcech uvidíte, jsou to fakt nárůsty 150, 200, 300%. Tak to je ta jedna část té zodpovědnosti, která je, a já bych tady trošičku navázal jenom malinko na tu Kateřinu, která tady mluvila přede mnou, nepletuli se, doufám, že jsem nespletl jméno, to bych se moc chtěl omluvit, ale mluvila hrozně hezky o tom home officeu a o tom, co dělá doma. Mluvila o tom, že to dělá několik let. Ale já nevím, jak vy všichni na druhé straně, ale my jsme to nikdy nedělali. Já jsem samozřejmě home office ve své firmě povoloval, ale my už jsme 3 týdny všichni v nuceném home office, protože my patříme do skupiny Media Bohemia, to znamená, že my z ulice na Bělehradské vysíláme rádio Blavník Fine, Radio City a nemůžeme si dovolit, aby jsme tam nakazili ostatní moderátory, to znamená, že celý barák je v podstatě prázdný. A ta zodpovědnost, a to je to asi, co mě teď nejvíc jako baví, je, že i přesto, že nemám přímou kontrolu, když to takhle řeknu, na ty lidi, já nemám šanci je kontrolovat a neexistují žádné tabulky a timesheety, kam mají co vyplňovat, jenom čistě odvedená práce těch lidí, ta jejich zodpovědnost k té práci, tak tady bych jsem zase chtěl říct, že nevím, asi jsem měl dárek, jsem dostal na svoje lidi, ale že fungujeme tady v tom fantasticky a že nám to jako perfektně funguje a že jsme si vyzkoušeli, že to jde a dokonce jsem teď zvažoval, že bych zmenšil kanceláře a už bych jich potřeboval zhruba tak o nějakých 300 metrů čtverečních míň, protože asi nebudu už potřebovat do budoucna, protože asi zřejmě budeme schopni pracovat z domova naprosto efektivně a ušetříme nějaký náklady, což možná pro některý developery není úplně dobrý motiv, ale pro nás to vypadá velmi, velmi dobře. Takže to je za mě k tomu mému tématu, tu prezentaci si určitě můžete stáhnout, jestli jsou nějaké Romane, otázky, já vám, nevím, hrozně rád na ně odpovím. Já vám do toho teď skočím, ta prezentace už je v tuto chvíli připravená v tom našem chatu, takže dámy dokonce za ně už i děkují. Vy ten chat asi v tuhle chvíli nevidíte, Romanova prezentace tam je pro vás připravená, můžete do ní nahlédnout. A já tady pro vás, Romane, právě už mám první otázku.
Když jste mluvil vlastně o tom, že spousta vašich lidí už pracuje z domova a najednou se to všechno velmi rychle změnilo, myslíte si, že tento stav je právě i do budoucna udržitelný? Že to prostě bude pokračovat i až bude život zase normální? Já v to jako doufám, že se tak stane. Tady jsou dvě věci, které k tomu přicházejí a já si myslím, a ta diskuze se všema by mě potom jako kdyby bavila, já se o tom bavím hodně s lidma po telefonech, jsou lidi, kteří umějí pracovat doma, ale z mého pohledu jich je menšina, protože my máme domov spojený s tím, že tady odpočíváme a máme tady nějaké svoje soukromé věci. A když potom lidi mají vlastně v tom domově pracovat, mají tam i žít a mají tam dělat všechny ostatní věci, tak se to potkává s tím, že nemají tu svoji pozornost upřenou pořád jako kdyby k té práci. Což mám pocit, že v tom, když přijdou do toho svého kolektivu v tom zaměstnání, tak jsou schopní se víc jako spojit. Já mám třeba, kromě těch firm, které jsem jmenoval, mám ještě reklamní agenturu. A tam to cítím jako největší problém, protože když potřebujete udělat nějaký brainstorming pro nějakého zákazníka, tak to skutečně po jakýkoliv Skype bude velice těžko. Ale je spousta možností na té straně třeba programatického nákupu médií, kde jsme to schopni dělat z domova a dneska mi to ukázalo, že ta cesta je možná a když budu hledat nějakou úsporu nákladu pro budoucí měsíce a roky, tak tady tím směrem jako určitě půjdu, protože se to 100% vyplatí. Pro ty lidi je to 100% výhoda a já jsem schopný poznat, jestli ta práce odvedená tím, že ta kampaň prostě běží, tam není zapotřebí to jinak kontrolovat. Takže já si z toho určitě vezmu nějaké ponaučení pro další podnikání. Určitě. Tady mám poznámku jenom právě z chatu. Z našich zkušeností se dá velmi dobře kombinovat online a offline. A to asi chcete komentovat, nebo? Ze zkušeností z našich zkušeností. Že se dá dobře kombinovat online a offline. Myšleno asi jako v nákupu, no zřejmě ano, dalo se to vždycky. Tam možnost jako kombinovat online, offline nikdy nebyla jako jiná. Dalo se to kombinovat vždycky, takže předpokládám, že i teď. Ale tam moje možná je to reakce na to, co jsem říkal, že ty lidi teď víc jsou na tom onlineu. My to vidíme v nárůstu těch čísel. My vidíme na některých typech, jako kdyby my jsme třeba dělali web pro Mindtrail, takovej novej, a oni za poslední 3 týdny měli nárůst asi 15% ve sledovanosti. A lidi, kteří se chtějí jakoby, jako vzdělávat v té své osobní rovině. A to je neuvěřitelný nárůst. Jo. Takže my vidíme, že ty lidi tam jdou jako velmi víc teďko a ten online se zřejmě bude tlačit přes ten offline. Ale souhlasím, myslím, že se dá kombinovat výborně. Myslíte si, že se z online vlastně stane ten hlavní informační nástroj, že to, co se vlastně teď děje a když očekáváte, že vlastně to bude pokračovat dál, bude to mít nějaký vliv na ta klasická média, na tištěná nebo na, řekněme, třeba televizi? To je velmi dobrá otázka. Na ty tištěný média 100%, já jsem asi známý tím, že já dlouhou dobu jako ty tištěný média, hlavně co se týče deníku, tak tam jsem k tomu velmi skeptický, já jsem v tom nějakých skoro 18 let pracoval, bojím se toho, že ty tištěný média denního typu mají, bohužel jsou zahranou, protože prostě ty informace chodí pozdě a na tom online je máte výrazně, výrazně rychleji. Co se třeba teďkon děje, to je jen taková, možná jen pro vás novinka, co je programatický nákup médií, asi tušíte, dneska se dá nakupovat jakýkoliv banner, jste schopni nakoupit v podstatě RTBčkovým programatickým způsobem. My jsme předevčírem spustili oficiálně možnost nakupovat programatiku i skrze rádiový kampaně, takže dneska jste schopni vlastně koupit programaticky normálně rádiový spot, což ještě před minulý týden ještě nebylo možné. Ta změna, kterou my jsme plánovali už nějakých půl roku, nám tady ta situace celá pomohla, protože ty lidi na tom online jsou víc a třeba poslech rádií za posledních 3 týdny se nám zvýšil na rádiích CZ zhruba asi o 50%. Takže ty lidi tím směrem půjdou a my to 100% a všechny firmy, které se tím zabývají, budeme chtít využít. Takže určitě ano, v tom online se to pohne. Pohne se to tím směrem k tomu, že ty lidi víc budou na těch sítích. No. Nevím, jestli to správně, ale... Pohne se to, protože jsme tady na Equal Pay Day, je tady spousta žen a pohne se to, mám tady otázku, jestli vlastně ten online může do budoucna víc podpořit i podnikání žen a pokud ano, tak jestli můžete dát nějaké tipy? Tipy na podnikání žen, jo. To je těžký, to vůbec to nejsem schopný. Kdybych to věděl, holky, já vám to poradím všechno, nevím. Nedokážu říct, potkáváme se, já to řeknu jinak. V té branži, kterou já dělám, tak se potkávám ze spousta, je tam spousta žen, které mají výborné nápady a jsou skvělí v tom prosazování těch nápadů. Je to
A druhá věc, pracuje se nám se ženama výrazně lépe než s muži, jo? Tak to je další věc, že ty ženy většinou mají takový jako jiný tah na branku. Funguje to trošku jinak a pracuje se nám s nima dobře. I přesto, že dokážete být velmi úporný v některých věcech, tak na druhou stranu se nám to dělá. Takže jako já neumím poradit. Vy jste hodně citliví na spoustu věcí a ty biznesy, které děláme pro vás, jako kdyby, když to vlastní ženy, tak jsou spíš dělený tady tím směrem. Takže jako je to nějaký prodej některých drobných věcí. Jo? Jinak logicky, když děláme pro finance a podobně, tak až na výjimky jsou tam většinou muži v těch vedeních, takže tam to bohužel není. Takže nedokážu přesně poradit, čem by teď dámy měly začít podnikat, to fakt netuším. Já teď vidím, že virtuální ruku zvedla Lenka, takže já teď poprosím režii, aby Lence pustili mikrofon a Lenka se vás zeptá naživo. Tak dobrý den, Romane. Já vím, že se zabýváte teda i marketingovýma službama a strategiema šitejma na míru. A chtěla jsem se vás zeptat na váš názor v souvislosti se sociální zodpovědností firem, o který se tady i hodně hovořilo. Co si myslíte o materinku? Jako nový formě marketingu, kde ta orientace by měla být na podstatu toho biznesu a na člověka a jeho zapojení v tom procesu, než čistě na ten trh. Máte na to nějaký názor? Jenom vezmu to obecně, abych nevypadal, že všemu rozumím, jo? Já si to úplně si to nemyslím, ale vezmu to z toho svého, co my třeba teď děláme a s čím jsem třeba objel republiku. Tak jenom, já se hodně bavím s lidma o cílení, to znamená, koho vy si vymyslíte. Ona to ve finále není úplně tak doslova pravda. Na druhou stranu jsme schopni v těch datech skutečně hledat ty cílové skupiny poměrně jako hezky a až jako do hloubky. Což pro některé lidi, když jezdím po těch prezentacích po republice a mluvím jim o tom, co všechno o nich jsme schopni zjistit, tak je to v podstatě až strašný. To znamená, že jako ano, jsme schopni jít až úplně jako na krev a pracovat až s tím jednotlivým zákazníkem, ale to třeba, co ty, Lenko, říkáte, já s tím zkušenost osobní nemám. My zatím děláme furt ten typ toho marketingu, že cílíme jako na všechny, neděláme to úplně jako cíleně ty jednotlivý lidi. Tak daleko jsme se ještě, takovou zakázku jsme ještě neměli, ještě jsme se k tomu nějak nedostali. Jenom prostě vím, jakým způsobem jsme schopni, kde ty lidi oslovit a do jaké úrovně. To si uvědomuji, že to je pro nás trošičku jako do budoucna, trošku jako taková, uvidíme, jak to změní zákon o internet privacy, ale zatím je to tak, že jsme schopni zjistit skoro všechno. Mám tady pro vás, Romane, teď vzkaz na chatu. Dobrý den, Romane, přeji vám, že si užíváte objevu, že máte odpovědné kolegy pracující na home office. Sama pracuji bez pracovní doby, jsem zodpovědná sama k sobě a mám manažerku, která mi tu důvěru dala. Práce odvedená je a dobře, vůbec mi nechybí tlachání s kolegy v kuchyňce. Když mám potřebu sociálního kontaktu, můžu kdykoliv se s kýmkoliv spojit, potkat. Vřele doporučuji, dejte svým lidem důvěru, vrátí vám ji dvojnásob i ve výkonu. Můžete to potvrdit? Absolutně. Já to vlastně se snažím ve firmě dělat už leta, jo? Když těm lidem tu důvěru dáte. Protože já vždycky říkám, já vás nikdy nebudu hlídat v tom pravém slova smyslu. Já vám nebudu hlídat, jestli chodíte do práce v 8, 10, 9, 10, 10. Mně záleží, jestli ta práce je odvedená a když je, tak vás tady nikdo hlídat nebude. Dělám to celou dobu, co vlastně podnikám a myslím si, že to je přesně to, co se nám to ukázalo na té práci na office, že ty lidi skutečně fungují a není zapotřebí jim denně volat a ráno dělat meetingy pro meetingy jenom proto, aby jsme jim řekli, co si jako uděláme a večer to kontrolovali. Fakt to dělat nemusím, až mě to samotného někdy jako zaráží, že vidím, že na konci ta práce je odvedená a kampaň spuštěná, přestože prostě jsme v takovémhle režimu. Takže souhlasím úplně. To, co tady byla paní Dvořáková, tak souhlasím absolutně. Na druhé straně, když vlastně teď jsme všichni online, když se budeme chtít zase vrátit zpátky, když si budeme chtít užít ty osobní kontakty, neznamená to, že zase třeba všechno se propadne zpátky na tom onlineu? Já si to nemyslím, tak jako vidíte, že ten svět se někam vyvíjí a ono to dlouhodobě někam jde, ty věci nás posunou, ono se to možná trošku vrátí a myslím, že spousta lidí v republice se těší, až budou hospody a budou tam moc konečně přijít a dát si víno a nebo si dát nějaký pivko, jo, a nestane se to, že by zůstali na onlineu a popíjeli jsme spolu pivo, takhle na dálku, to se určitě nestane. Já myslím, že ty lidi ten osobní a ten sociální kontakt potřebujou. Prostě jsme lidi, kteří se mají sdílet dohromady a nic tomu nedokáže v úzovkách zabránit. Jo. Takže nemyslím si, že by to
jako narušilo, že už se v životě v hospodě nepotkáme. Já bych se s váma potkal strašně rád, tak kdykoliv, až to bude možné, takže to se nestane. Jenom se v těch myslích těch lidí trošičku vyvinul ten jiný přístup. Já si myslím, že dneska lidi budou vědět, že se spoustu věcí jsou schopni odbavit online a nemusí chodit třeba do toho kamene. Takže mě by třeba historicky příští rok, kdyby jsme dělali nějakou takovouhle věc, tak by mě zajímalo, jakým způsobem se budou hýbat jako prodej na kameni, nebo jakým způsobem se tam budou banky, jestli budou hlídat, jestli mají větší přístup lidí na té onlineové verzi, než to, že budou chodit na kamenní pobočky. To jsou věci, které by mě moc zajímaly a myslím si, že to změní. Romane, já teď vidím, že si Lenka Šťastná dělá poznámky, takže já, jak ji znám, tak už určitě plánuje 12. April Pay Day na rok 2021. My vám všichni moc tleskáme. Nevím, jestli víte, jak funguje náš virtuální potlesk. Dámy, aby si to Roman užil, prosím, zapněte si kamery. Roman Stolejda, Managing Director Programmatic Media, byl náš host. Romane, moc děkujeme za to, že jste tady s námi byla, že jste měl tu odvahu s námi do toho jít. Ještě jednou díky a hezký den. Děkuji, mějte se. Naschle. Naschledanou.